Takže ahoj, zdravím všechny, kteří by měli zájem si dozvědět něco o tom, jak identifikovat, jak zjistit úmysly daného člověka, který za náma přichází a chce nám něco nabídnout, někam nás dostat a my nevíme, jestli to myslí dobře nebo špatně. Takže v první řadě vždycky je důležité řídit se našimi pocity a umět je rozklíčit, proč takový a takový pocit máme. Takže máme-li nějaký nepříjemný pocit, něco nás najednou zaskočí, táhne a ten člověk po nás chce nějakou reakci, tak tam je něco špatně. Ať už se jedná o to, jestli ten člověk s náma nemá právě dobrý úmysly a my to cítíme, což je moc fajn, to je takový to první vedení, to je ta intuice, na co se můžeme spolehnout, vždycky dát na to. A nebo to může znamenat, že máme v sobě něco nevyřešeného a může, ať už je to strach, ať už je to nějaká minulá zkušenost, kterou jsme si nespracovali a ta se ozývá na základě toho, že ten člověk nám to připomíná. Jo, nám to chce, nám to řekne a my to nemáme zpracované a my se už bojíme, lekneme nebo něco. V každém případě, ať už je to, že ten člověk má špatný nějaký úmysly s námi a zamýšlí nás někam dostat pro svoje prospěchářství, aby z toho něco získal, a nebo je tam něco, co máme v sobě nevyřešeného, on vlastně vůbec nám ublížit nechce a tak. Každopádně, obě dvě varianty jsou pro nás velká výzva pro posun, náš duchovní posun, nebo i posun lidský a růst, osobní růst, v tom smyslu, že můžeme na sobě zapracovat a buď to vyřešit ten náš nějaký blok, nějakou tu naši nevyřešenou věc, a nebo rozpoznáním těch špatných úmyslů v tom člověku říct ne, tím vlastně mu svým způsobem dát lekci, vrátit ho do patřičných mezí a upevnit svoji sílu a upevnit, kdo jsme my a co chceme my. A tím vlastně budujeme svoji osobnost, tím se posouváme kupředu, pracujeme na sobě a můžeme tvořit tu naši každodenní realitu právě tím, jaká jsme osobnost. Jak s tím teda pracovat? Mám teda nějaké takovéhle pocity, nejsem si vědoma, z čeho vychází, tak vždycky v tu chvíli je dobré si vzít ten svůj čas a jít se, buď projít, hodně pomáhá příroda, hodně pomáhá si sednout na trávu, na louku, vyčistit si hlavu a ono to všechno přijde. Ty naše myšlenky, to uvolnění, ono nám to dojde. Jo, mně třeba stačí si sednout na balkon a za minutku, za chvíli už vím, co ten člověk po mně chtěl, proč jsem měla špatný pocit, jestli to bylo ve mně, že to bylo, pramenilo z nějakého strachu, jestli to bylo z toho, že jsem třeba si nevěřila, anebo jestli to pramenilo z toho, že opravdu ten člověk přišel mi říct něco a chtěl mě vystavit, nějak ohrozit a taky jsem nevěřila tomu svýmu úsudku hnedka na poprvé a proto tam došlo k nějaké zmatenosti ve mně, která na základě této zmatenosti určitě není dobré se rozhodovat, protože to není rozhodnutí ve své síle, takže to pak přináší jenom další potíže. A je vždycky důležitý vědomně dělat rozhodnutí a vědomně zodpovídat za svůj život, protože když děláme něco automaticky, jak jsme zvyklí, a nemáme ten svůj život pod kontrolou, tak jsme ve vleku událostí, ve vleku situací a tím pádem dochází k tomu, že nežijeme svůj život, fakticky. Což nikdo nechce. Chceme mít přece své životy pod kontrolou a chceme, aby
jsme byli silní a mohli jsme věřit a razit tu pravdu. Já teda jo. A myslím si, že každý, když půjde tou cestou věřit si sám sebe a snahou pídit se po té pravdě a nevěřit všemu, co nám kdo nakuká, ale opravdu v sobě, tak ten svět bude úplně jiný. Úplně, no, ale to je zase něco jiného. Když se ještě vrátím k tomu odhalení úmyslu, tak je prima, když s tím začneme pracovat tak, že opravdu si vezmeme ten čas a zamyslíme se nad tím, proč nám co kdo říká a co nám to způsobuje za pocity, je to opravdu mravenčí práce, ale je nezbytná a žádoucí proto, abychom se vymotali, pokud jsme byli zamotaní v tom, kdo jsem já, nevěděli jsme, kdo jsme, tak je tohle určitě jeden z prvních kroků. První krok je samozřejmě rozhodnout se žít život sám za sebe. Musí to přijít odsud. To rozhodnutí, že opravdu už nechci být ve vleku života jiných a ve vleku situací, které přichází. To je první fáze, že se v sobě rozhodnu. A druhá fáze je, že po tom rozhodnutí opravdu s tím pracuji a opravdu si dám ten čas pro sebe, kvůli sobě a stanu se vlastně jakýmsi analytikem sám sobě a to nepřijde totiž samo. To opravdu vyžaduje naši chuť, sílu, vytrvalost pracovat na sobě. Tak, to je asi takové nejdůležitější první jakési poselství pro to, aby jsme začali chtít znát pravdu a aby jsme chtěli na sobě pracovat a aby nám to přineslo to, co nám to přinést má. Aby jsme se nebáli, aby nám to přineslo odvahu a přeji nám všem vytrvalost a odhodlání a víru a naději v tom, že to smysl má. Protože každý, kdo jsme tady na světě, jsme semka přišli z nějakého důvodu. Každý tady máme na planetě svůj význam a je důležité ten náš význam hledat, chtít hledat a věřit, že ho máme. Že tady nejsme jen tak z Bůh darma. Takže já nám všem přeji úspěch v tomto hledání, víru a odhodlání a vytrvalost. Mějte se moc hezky a děkuji za všechno. Pokud budete mít nějaké dotazy, klidně mi napište a pokud se vám toto povídání nebo tato povídání, která budou přicházet, pokud o ně bude samozřejmě zájem. Já pokud uvidím, že o to zájem není, tak tady opravdu YouTube kanál nemíním krmit něčím, o co zájem není. Takže uvidíme, jak to půjde dál a kam se to může až vyvinout. Tak jo, mějte se hezky.